na rebela v GTA 5C 16. část, takže pojď sem do piči a ukáž mi to zase. Kurva, mrdáme nějaký dneska věcičky, ale pojedeme asi ty vole kraviny v GTAčku, uvidíme co ty vole nás tam napadne do prdele, protože vůbec, že vůbec mě nic nenapadá, takže uvidíme. Uvidíme, co tam vyřešíme. Očividně potřebuji nějakou kurumu nebo nějaký vozidlo. A očividně nic nemám. A já mám tolik baráku, ty vole. Kde mám hovno? Mám nějaký hejstík, pejstík. Dělej ty želvo ninja, napoj se tam kurňa. Dneska to bude takový vyjebávka. A jde, připojte se kurá někdo do piči. Aha, on se už nepřipojuje. Ty vole, ty kozí babku, vole, zapínej to kurňa. Ty vole, já jdu z party, vole, a já jim tam něco řeknu, ty vole. Piči. Hele jo, vy zasraný kokoti, zapněte to, nebo vám rozbiju držku, jo. Já vím, že mi zmrdí nerozumíte, ale zapni to ty kundo a dělej. Ty vidíš, on mě i rozumí česky, ty vole, snad. A já, takže jo. Rebel, pičo, rebel. Pane kokot. Vypadá pěkně, ale musíte počkat smrdí. No jen tak, ale. Když budu mít výběr, tak řeknu. A můžem. Tohle je bydlíš, kundo. Co to je za barák? Co si myslíš, kam nastupuješ? Já vás mrdám. Co si myslíš, jako? Vymysleli kokoti, ty ve, že jako půjdou se mnou. To ne, to co si myslíte, jako? Co vole, bebe. Máme se nějakou těžkou gangsterskou klasiku. Tohle je klasika jak pes. On
Bomber, vole. To je prvost, jo, lidi asi ty jíba na kupát jedou, vole. A dovolenou, parchanti čuráci jedou. Je to daleko. Nějakou tajnou zkratku, ty vole. Říká mi bacha, než se dosekáš. To si takhle. Takhle jsem to myslel, tak jsem to chtěl. Úplně na hulváta. Zubu, já už tady jsem, nevím jak voní, ale už tady jsem. No, ty očividně teprve jedou na dálnici. A počkat, jo. Nemá cenu. Ty to by měla být loď, ty vole, jo, je tady. Je mrda no prcinky. A jo, tady už jsou, ty vole. No tak pojedeme za nima. Aby se neřeklo. Já si tady myslím, že to už rád se posadou někde, ty vole, já budu úplně zasranej. Dobře. Tak to vypadá, kde je nám. A to jak pedou, už ten druhý, ty vole, jak Phil Smith, ty vole.
Ten trošku uletěl. Vám už dodal čurák na hardcore, jestli to není na hard, tak ho nakopnu. Neboj, pičo, mám pro ně překvapení. Ale tu čo je někam jedu, ty vole. Wow. A někdo umřel. Je vidět, že očividně já zemřel. What the fuck? Tady. Jsem jak si nechtěl. Ak v pohodě. A mě neumírat, jo, mrtky. Víš, jo, vole, já piči, vole, ve stajt, já řídím, mrtko. A tu nás určitě prachatě nechytí, takže bude mít klid. No ale to nebrá pozornici, jinak tak pojebou. A ah, tak se k ním připojíme. To by se neřeklo. Yeah. Už se někdo nebude určitě chtít. Házej bomby, všechno. A ne na nás, ty vole. Je jebnutý asi, ne? Oni... To je piča! A dost. Já končím. Já končím.
Tak tým na vyjdeš prdel. No, už jsem si myslel, že budu mít auto někde v prdeli daleko, ty vole. Co to je? Runners versus Entorno. To chci jim. To chci, to chci. To je dobrý, to se mi líbí. No a konečně hrajeme do pičky. Tak. Hele, si ten torno. A jelikož oni běžej, tak já běžím tamhle a beru si už tu pičovinu rovnou. Že vím. Já to zase vyhraju. What the fuck? Zaš prdel.
to není normální. Já se ani netrefím, ty vole. Jaký ruský server, ty vole. Ono tam plácnul. No tak aspoň, že tak ho tam plác. Takže jeden zbývá, jeden kurbus. Tam ještě zbývá, takže pojď sem, pičo, dostaneš. Ale jak si on už... Jaký ruský server, ty vole. Ono tam plácnul. No tak aspoň, že tak ho tam plác. Takže jeden zbývá, jeden kurbus. Tam ještě zbývá, takže pojď sem, pičo, dostaneš. Ale jak si on už zdrhá? Ten kundipisk zdrhá. Jsi v prostředku. Jako auto zatím drží, naštěstí, ty vole. Tak rozmyslel. Já jsem se nedostanu, ty vole, poseru. Uzdrhá, uzdrhá. Mám tě, mrtko. Ne? Ty vole, já ho nemám. Tak to je v piči. To jsme v piči. To jsme jakože vyloženě v piči. Tohle mě zachránilo. To je piča. To je piča. Ty vole, spadá, nemůžu pryč, vole, odsud. To je piča, to je piča. A tím máme čas se dostat do toho kurvenýho, vymrdanýho, spíčenýho, ty vole, jebe. To je vrtkoš. To by ho kop do té hlavy.
Tak a my budeme piču zdrhat. No ty krávo, to je prda, tak stále tě ty na trefě kunde jedný vstíplý. Ale bylo to tam. Ty pičo. A jak Řapík to dokázal? Řapík tam doběhl. Řapíka si ceníme. Očividně všichni zdrhají. Kámo, vem si nějak něco rychlého, ty vole. Až vypadá, že jak nějaký chosé, vole, zahradník, ty vole. Očividně ten chlap neumí střílet. On se ještě chlapec furt snaží, ty vole. Vem si do piči tank, ty kriple. Naskoč do toho zasraného tanku.
Tak, šikula, zabije. Já vrcí nahoru, idiot. Chlapec ale umí střílet, umí mířit jak pes. Vole, jeden ti spadl na zem. A druhý na zemi. Na zemi je. Vole, na zemi. A ten týpek to asi neví. Oh, 11 000. Jebe. A kurva, kůň divizí už se snaží zdrhat. Jo, jednoho jsme ujebali. Očividně, že ženu zachráním. Jak pán? Ale si myslím, že asi nedoběhne žaleku, kámo. Tak jo, doběhneš. Aby se neřeklo, tak si běž. Běž si zmrde, běž. To nemá cenu ani by honit. To píča už tam je. Tam je pičus. Moje si mrtka bere tank, vole. No, to je piči, já zůstanu sám.
Do piči. Ty pičo! Oh, magore! Jen tak, tak se tomu vyhýbám. Tady jsme krytí. Jsme tu krytí. Chlapec nechápe, chlapec nechápe. A kurva. A je zem brdku. No co, zdechnul bych i tak. No, teď mám šanci zrnout co nejdál, takže běžíme o 106. To nebylo fair. No, nebylo vůbec fair tohleto. Když tak kdo se dívá, napište, dejte follow, pokecáme. A, tady někdo to lefknul. Někdo to posral. Tisíc. A jenom pro mě, protože jsem to nic blízko. Ale jsem to asi helikoptérou, víš co. O, už si jdu proti 20 tisíc. To je prdel.
Pačo, pozerám! Pozerám, pozerám! Ty pičo, ne! Zrovna si mi všichni leftnou. On se mi nelíbí. To není fér. To vůbec není fér. Mrdí. Budeme chvilku hrát na mašinku, Tomáše. Tak pán. To už jsem pěkně urovnal. Mě by zajímalo, kudy vede ta cesta. Já jsem vlastně nikdy nejezdil. Tak uvidíme, co tam je. A já vlastně tady to jsme jezdí, tady to vlastně jezdí závody, jsem tady na. Mama, já už si zapomínám. Tam takový na čisto. To je potřebu do obchodu. Já bych kámo dneska tě nevoloupil. Jsem Take it easy, I'm doing it. No, please, I'm moving as fast as I can. Now, please just go. Thank you.
Mě mohli vidět do hezlu. Já jsem krytý jak pes, ty vole. No. Tohle nám půjč. Tak, teď jsem se úplně jít schoval.
Kinder vajca, čau čau. Sorry, že nemluvím, protože moc není řeč. My se vrhneme na Rockstar Editor, budeme vyrábět videa, budeme dělat promo pro GTA, promo crew, pro moje kluky, naši partu, budeme vyrábět. No. Uvidíme, co z toho vznikne. Snad jakože něco dobrého by z toho jakože mohlo vzniknout. Tak, mám tady Rockstar Editor. Dáme nový projekt. Doufám, že to bude na streamu vidět. Tak natočili jsme nějaký videa. Průběhu teďko, vezmeme to od začátku. Tak. Tady je začátek. Tady je konec. Očividně jsem vybitý jak psí prdka. Tak vezmu tady ten první a dáme edit. A bude s tím sraní, ale uvidíme. Snad se nám to nějak povede. Tak. Kamera. Je takováto. Ježiš.
Tady bych to už savenul. Co bylo ty vole? Takže jo. Takhle, tak. Jak skáče. Já spíš něco jinýho. Já si nemůžu pohybovat. S tím to bude pěkně sraní. Uvidíme, no. Nechte se překvapit. Tímto stream končím, takže čus. Pěkně sraní. Uvidíme, no. Nechte se překvapit. Tímto stream končím, takže čus.